Dobrý den. Dobrý den, paní Kolomazníková. To vidím, dobrý den, ale nicméně přihlásila se do naší nové televizní soutěže Kvíz u vás doma. A tak jsme tady, abychom vám u vás doma v přímém přenosu položili 3 soutěžní otázky. Paní Kolomazníková, nepodsákejte mě, jak se jmenuje jihoamerický stát, jehož hlavní město je Lima? Peru! Ano, velmi správně, velmi správně. A druhá soutěžní otázka, paní Kolomazníková. Čemu vděčí Honoré de Balzac za svoji slávu? Peru! Ano, velmi dobře, velmi dobře. Berete si znamenitě. A třetí otázka, paní Kolomazníková. Ludwig van Beethoven složil 9 symfonií, ale jednu jedinou, to je těžší otázka, vám mohu napovědět, jednu jedinou o... Peru! Velmi dobře, gratuluju vám, paní Kolomazníková. Vyhráváte automatickou pračku, co vy na to? Že už mám vypráno.